Dneska jste prohráli proti Česku 5-1. V čem byli Češi lepší? Já si myslím, že Češi mají jako hodně dobrých hráčů. Jako celý tým je kvalitní, hrají v dobrých lízách, takže jsme věděli, že bude hodně těžký zápas. Tak. Vy jste skóroval poprvé na mistrovství světa, máte aspoň z toho radost? Jasně, že mám radost. První gol na mistrovství světa je fajn, ale jsme prohráli, tak nevím. Zítra nový zápas a doufám, že vyhrajem. Zítra máte poměrně důležitý zápas, protože hrajete s Běloruskem, které nemá bod, vy máte jeden bod. Co musíte udělat, abyste porazili, protože to je možná rozhodující boj o záchranu? Musíme bojovat. Jak dneska, poslední třetinu, nebo proti Finsky. Musíme jenom bojovat a hrát jednoduché. A si myslím, že vyhrajeme.